Tak zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dalšího úplně netradičního videa, i když jináčí videa ani teď moc nevydávám, protože Fortnite je dead, nic tam není, nejsou updaty, takže jo, a navíc do tohle video jste si psali asi úplně všude, na Instagramu, někdy tady na YouTube a hlavně na streamu. Každopádně ještě předtím, než začneme tohle video, tak budu moc rád, když použijete můj kód v item shopu, kód Woozband, hej. Za 300 supporterů budu dělat turnaj o minty na streamu, takže odkaz na Twitch máte v popisku videa. A taky jsem vám chtěl říct, že každého, kdo mě pošle na Instagram video, jak si něco koupil na můj sac, tak se ho přidám do friendů, s těma lidma občas hraju, a taky ho přidám do blízkých přátel, kde budu pro supportery vlastně buď dělat nějaký soutěže, nebo tam budu dropovat kory. Takže to bylo asi všechno, co bych vám chtěl takhle na začátek říct. Určitě si hoďte odběr, jestli ještě nemáte. A můžeme jít asi rovnou na video. Takže tohle video bude samozřejmě profesionální, protože mám zrcadlovku za 100 000 a ne iPhone 8. Takže jak se podle nás mohli poznat. Tak tohle video teda bude můj PC setup. Takže takhle nějak vypadá actually můj setup, hej, když se tamhle přijám židli. Takhle nějak vypadá, nevypadá možná miniatuře, asi vypadá líp, hej. Tak, sorry za menší střih. Každopádně u minulého videa, začneme asi od spodu, hej, že u minulého videa jsem vám totiž neřekl. Ahoj, ahoj. Co je v tomhle kompl, nebo takhle. Chtěl jsem to dát do popisku, každopádně jsem na to zapomněl a komentáře tam jsou z nějakého důvodu vyplý, když jsem je zapínal. Každopádně, tady někde na boku, někde, nevím, někam to sem dám na obrazovku, budete mít vypsaný, co v tom komplu všechno je. Hej, je tam nějaký AMDčko, 5, myslím, že 2060, 16 GB RAM, SSDčko, 200 GB a je yes, cable management, teda nemám úplně nejlepší, hej, co si budem. Mám to tam nějak trošku tady na myš, na sluchátka, na mobil, to mám bohužel tady venku, zbytek mám naštěstí jakž tak schovaný zatím. Každopádně jinak to asi úplně nejlepší nebude, hej, tady to můžeme vidět. Tak, každopádně tohle je teda kompl, teď nesvítí, říkal jsem si, že je zbytečný zapínat ten počítač. Každopádně jo, jsou tady tam RGB, takejské RGB a možná to asi tak všechno, možná grafika ještě trochu svítí, ale spíš ne. Každopádně, jdeme rovnou sem nahoru se podívat, hej, protože tady už je něco zajímavější. Jak si můžete všimnout, tak už tady nemám ten třetí monitor, který tady předtím byl. To je z toho důvodu, že tohle je novější case a ten monitor byl hodně starý, takže v té case už tam není ten port, nevím, co to je, VGAčko, jak jasně takovýho. Takže teď už máme jenom dva monitory, s tím, že jeden je teda Asus, zase vždycky u každé věci, to budete mít tady někde na obrazovce napsané, co to je. Takže tohle je Asus, 144 Hz monitor samozřejmě, a tohle je nějaký ViewSonic. Hej, oba mají 24 palců, tohle má normálně 60, možná 75 Hz, hej, 24 palcový, jak říkám, oba. Nemám rád, když je ten monitor menší a ani zas, když je nějak ultra velký, takže těch 24 palců si myslím, že je akorát. Pak tu máme webky, tahle ta lepší, ta je na můj ksich, i když by to možná mělo být někdy naopak. A tahle ta horší, ta je na klávesnici, takže tohle je Razer Kio, hej, s tím, že má tady, kdyby měl zaplay kompl, tak tady s tím, když takhle posouváte, tak se vlastně rozžínáte tady tuhletu letku, což mě přijde cool, hej. To je takový softbox webka v jednom, takže pokud třeba nemáte úplně nejvíc světla, tak si myslím, že to je hodně v pohodě. Druhý je tady ta Genius, to je úplně ta nejvíc basic webka, myslím, že stejně nějak tisícovku nebo tak něco. Mají hodně lidí, hej, ale na tu klávesnici a myš úplně stačí. Tak. A to se rovnou přesouváme ke klávesnici a k myši a k podložce. Takže podložka, jak říkám, nevím přesně, co to je za podložku, každopádně je to Genesis. Ten model fakt nevím. Laserová něco, nevím. Hej, kupoval jsem to úplně random. Takže tak. Stála si 400, ale je takhle na dotyk, je v pohodě i na myš a je docela velká, takže tak. Za to tam máme klávesnici. Klávesnice je speciální vlastně edice Razer. Tady musel být rychle, každopádně ještě k té klávesnici. Klávesnice je ta Razer Black Widow Tournament Edition v té kvarc verzi. Nebo pink, jak někdy říká, prostě tady v té růžové barvě. Docela zajímavý fakt, tuhle klávesnici v Česku nekoupíte, hej, nekoupíte ji v Česku, jenom v zahraničí, na Amazonu nebo na nějakých pak vloženě speciálních stránkách. Každopádně není na ní nic speciálního, jediné, co
Tak tady mám takhle daný bílý keycapsy z té staré klávesnice. Hodně lidí se mě ptá, proč jsem přešel. Je to z toho důvodu, že na té staré klávesnici mě ty switche nevyhovovaly. A tady tahle má normálně zelený od Razeru, který jsou pro mě v pohodě. Tak, sorry za prsty, jak říkám, jsem úplně profesionální kameraman. Každopádně další tady myška Logitech, zaostři se, Logitech G703 Wireless. Je to něco jako G Pro, hej, akorát je to levnější, ale nevím, jestli má G Pro nějak velký výhody, asi vydrží díl určitě. Tahle myška vydrží tak 24 hodin nějak tak, s tím, že jsem, to asi neotevřu jednou rukou, ale jsem dostal tak tam takový kolečko, a co váží 10 gramů a můžete si sem dát zátěží, což já tam teda mám, nebo závaží spíš. Takže tak, takže myška, určitě doporučuji toho myšku, hej, stojí tak kolem 2000 a pokud nemáte na G Pro Wireless, tak tohle je určitě v pohodě. Mě by se ani G Pro Wireless nevyhovovala, představím tady tímhle tlačítkem a to G Pro Wireless myslím, že nemá. Tak, přesouváme se na sluchátka, který mám nový. Ptáte se, proč jsou to teda HyperX Cloudu 2, hej, úplně ty basic v červený barvě. Ty starý sluchátka, ty Corsair, je actually mám, jak se to natáhnu, tak mám je tady, nic jsem s nima neudělal, hej. Tyhle sluchátka jsou v pohodě, vůbec nejsou špatný, akorát jediný, co mě na nich, nebo s čím jsem měl problém, je ten, že já třeba o víkendech hraju v podstatě skoro celý den a tyhle sluchátka nevydrží úplně nejdýl, hej, jsou mají kvalitní zvuk, sedí na hlavě, mikrofon taky nebude nejhorší, ale ten problém je v tom, že prostě vydrží asi nějakých 8 hodin, což je pro mě prostě málo. Hej, takže já jsem ty sluchátka musel prostě přes den vždycky třeba hodinu a půl, dvě dám jet a pak třeba ještě někdy večer, což prostě jsem si řekl, že není worth it, tak jsem si radši koupil drátový tyhle HyperX. Každopádně, pokud je tady někdo, kdo nehraje tak dlouho na počítači, hraje třeba 5 hodin denně max i o víkendu, tak tyhle sluchátka určitě doporučuju, hej. Na to jsou good. Tak, dál tu máme mikrofon, ten mám stejný, hej. Můj první mikrofon, který nebyl ze sluchátek, byl tenhle, což je Auna 900B. A od té doby ho mám, kupoval jsem ho, když jsem začala streamovat, tak třeba před 3 rokama, 2 spíš. Nevím, když jsem poprvé streamoval na YouTube. A musím uznat, že ten mikrák je fakt v pohodě, tady trochu prohlej, párkrát mi spadl, pořád funguje tak, jak má a myslím si, že ten zvuk, když trošku pohrajete v nastavení v OBSku s nastavením nebo tak něco, tak určitě není špatný. Pak tady na něho mám teda, nevím, random rameno, co jsem už ani nevím, zkudma jsem ho kupoval, hej, něco z Číny, I guess, ale drží v pohodě, dá se s ním taky hýbat v pohodě, jo, takže tak, a popfilter byl rovnou k tomu. Takže to rameno vám tady nenapíšu, protože to prostě fakt nevím, nevím, zkudma to je, je to fakt něco random, nevím, asi 1000 s tím popfiltrem to stálo, ale mikrák je teda Auna 900B. Lampičku tu tady už mám snad 3 roky, něco basics, IK, možná i 5 actually. Takže tak, lampička není nic speciálního. Co tu mám poslední asi teda je židle, kterou nemám zase tak dlouho, hej. Mám ji třeba tak 1,5 roku možná. Je to Daystracer, nevím jestli to je. Nevím, kde se to já zjistit, vím, že tady je někde lísteček. Nevím, je to asi formula, nebo nevím, hej, je to prostě ten basic Daystracer, hej, není to žádný speciální váhy, je to úplně ten obyčejný, takže tak. To byla židle a to byl zároveň celý můj setup, I guess. Takže takhle ještě jedno z dálky. Myslím si, že to je celkem v pohodě, hej, neplánuju teďka nic změnit, možná třeba někdy do budoucna mě při streamování trošku ten třetí monitor chybí, takže možná někdy do budoucna koupím nějaký třetí obyčejný, třeba zase 60 Hz monitor, takhle semhle. Ale jinak jsem s klávesnicí, s myší, se sluchátky teď už spokojený. Mikrák taky, jak říkám, ten zvuk je v pohodě. Když mě přijde, když bude rozbitej, nebo ten zvuk mě přijde, že bude už bad, tak bych šel asi do roadu, do něčeho takového. Tak, každopádně, to bylo asi už všechno. Ok, takže to už by bylo teda úplně všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, můžete hodit like, popřípadě odběr, jestli ještě nemáte. Follow na Instagram, na Twitch, na Instagramu se blížíme k 2K follows, takže to by bylo nice, kdyby jsme to hitli teďka. A jo, uvidím, jak to teďka s videama bude, protože jak říkám, Fortnite absolutně nebaví, skoro vůbec ho nehraju. Když už streamuju, tak hrajeme fashion show, movingy, nebo něco takového s váma. Takže určitě můžete někdy dorazit na Twitch.
Ale že bych hrál publiky nebo arény, popříklad skrimy, fakt teďka moc nehraju, takže uvidím, jak to bude. Hej, pokud to zase začnu hrát, tak videa vycházet budou. Každopádně teďka to bude ten content trošku jinačí. Hej, nebudou to úplně hry, co se mi povedly, ale budou to nějaký povídací videa třeba. Každopádně to už bylo fakt úplně všechno, díky moc, že tohle video dokoukali až sem a uvidíme se zase někdy příště, takže tak a zatím čus.